Karviná ve dvojce, Pepa Mládek, Jablonec nad Rýzovou ve trojce a Franta Kuchta Desná ve čtyřce. No a Pepa Mládek, to je vedoucí závodník, 125 bodů. O 9 bodů vede před Frantem Kunovským. No a s Pepsonem už jsme se bavili i včera večer. Hrozně se těšil na dnešní závod, tak věřme a držíme mu palce, aby mu to co nejlépe vyšlo. Myslím si, že zatím to vypadá velice dobře. 16.32, tak to je velice krásný počín pro Pepsona k tomu, aby udržel to prestižní první místo v českém poháru. Strašně si toho váží a moc touží potom, aby to dotáhl do toho vítězného konce.